úspěch. My jsme do toho s tím šli, že cíl byl náš postoupit do té druhé národní ligy, takže tím pádem jsme cíl splnili a jsme všichni šťastní. No. No, tak samozřejmě druhá národní liga bude trošku něčím jiným. Stávající kádr tady zůstane, pár hráčů doplníme a samozřejmě budeme se chtít prezentovat nějakým atraktivním hokejem pro diváky a samozřejmě hrát tak, aby jsme byli co nejvíc v tabulce.